Ahoj, Ahoj, já jsem Aneška já jsem Lily. a dneska tu pro vás máme ochutnávku těch nejdivnějších věcí, co jsme doma našli. Jo. Třeba banán s kečupem, okurku s agávovým syrupem, dětskou máslovou sušenku s sušeným pyré. Pyré se sušených pesto se sušenýma rajčatama a máslovou sušenku. Jo. Takže, A lízátko solí. a s čímhle začneme? Začneme s kyselou okurkou a s gubovým žíželkou. Tak to jsem zvědavá. Tu máme kyselou okurku a žíželku. Jo. Dáme to na to. A jsem se obě dvě najednou. Jo. Ty dáme. Jak mě to chutnalo? 4 z 10. No. Musím říct, že tohle to bylo teda fakt hnusný. Čekala jsem, že to nebude tak zlý, ale Ani Hana. tohle nebyla dobrá kombinace. Já tomu dávám 3 z 10. Si dáváš ten gumový bonbon, jo? Tak, já bych teď zkusila tu okurku s tím agávovým syrupem. Jo. Protože když si dáš vlastně okurku s medem, tak by to mělo chutnat podobně jako meloun. To nevěřím. Takže nalejte na to. Jak to kouže. Jako meloun to nechutná, ale 7 z 10. přesně jsem chtěla říct to samý. Taky bych tomu dala 7 z 10. Nevadí. Co teď? Dáme to lízátko? Jo. Já jsem zvědavá. Lízátko solí teď. Jsem zvědavá, jestli když ochutnáme to lízátko s tou solí, jestli to bude chutnat trochu jako slaný karamel, že vlastně tohle je z cukru a to je sůl. Já nečekám, ale... Asi bych to jenom, tady máme sůl. A počkej, vem se takhle to a... No, stejně tam toho je hodně, hele jo, fakt tam je sůl. To bude hodně slaný. Hrozně slaný. Nechutná to jako slaný karamel, chutná to jako sůl. S trochu sladkým. 2 z 10. Dávám tomu 2 z 10. Já tomu dávám 0 z 10. To je fuj. Já potřebuji pití. Ještě tady máme sýr a marmeládu. Takže místo pesta mám tady růžový křen a zkusíme sušenku s křenem. Jo. Ne, normálně si to namoč. Čekaj, já ti to naberu, jo? Ne, si to nebudu sama. Takže tady to vidět. To za mě není tak horší. Hrozný. To lízátko se solí bylo horší. Co ty, Lele? 2 z 10. 2 z 10? Jo. Já dávám 5 z 10. Dáme sýr s marmeládou. To si myslím, že bude dobrý, protože to se dává normálně. Já si často dělám hermelín třeba s ovocem. Jo. A co děláš? Musíš si tam dát víc. Ale jeden si naber. A prdni si to na to. To je moc dobrý. To je za mě. Já to ještě uchutám znova. No.
5. Dobře, já 8. No. Tak. A poslední, ne, zlatý hřeb. Tak je, počkat, ať je to vidět, je banán s kečupem. Jo. Na to jsem zvědavá. Držíš, Lily? Jak to bude asi chutnat? Tak schválně, jestli se to vyrovná gumovým bonbonům s gumovým bonbonům s kyselou okurkou. Tak. Jeden. No, mně asi přišla kyselá okurka s bonbonem horší. Jako není to dobrý. Znova bych to nejedla. Ale okurka mi přišla horší, takže já bych dala 4 z 10. 4, jenom 4. No. Ale když nám tady zbyla ještě okurka, tak zkusíme okurku s marmeládou. Poslední. Tak pojď, Lily. Lily je z toho nadšená. Mám sobě. Co? Tohle není dobrý. S tím agávovým syrupem to bylo lepší. 1. Jo, taky 1. Fuj, to bylo hnusný. No nic. Lilinko, je něco z toho, co by si dala znova? Asi to. Tu okurku s tím syrupem? No. A to? Já asi taky. To asi bylo nejlepší. A co za tebe bylo nejhorší? Banán, kyselá okurka a tam. A musíš jedno. A lízátko. Jo. To lízátko bylo fakt hnusný. Fuj. Takže myslím si, že asi z toho moc nebudeme jíst Často. No. Přesně tak. Asi to Už to nebude nikdy jíst. neuchytáme a... Ale zase, vyzkoušeli jsme něco novýho. Jo. Takže zkoušejte nové věci. Jo. Do komentářů nám napište, co bychom měli ochutnat příště a třeba co vám fakt chutná a je to takováhle divná kombinace. Jo.